Takže koukneme na Bretaň Pantera, který teda, jak už jsem zmiňoval nějak tak jako dřív na streamech, ve videích, se dá obtejnout jenom tak, že kupujete bundly z shopu a ty bedničky jsou jakoby k tomu. Jakože zadarmo. Což je asi cool jako pro lidi, kteří prostě si koupí prostě tank, třeba, nevím, nebo si koupí tady bundle, víš co, pásnu se přes kapsu, pošlu tam 1200. Padne 25 beden, což je jakoby garantovaný tank, jakoby jenom tak. Pro mě jakožto pro sběratele, který prostě, no, já jsem na, proto abych Bretaňho měl vejst na 30 000 goldů, protože jsem prostě kupoval tady ty bundly těch tanků, který jsem měl, jenom abych prostě měl ty bedny z toho. Protože jsem chtěl ten tank kvůli videjku, streamům a teda, Mimo jiný, ten tank je extrémně hezký, protože má PBR model. A vypadá prostě cute. Čus fílovec. Nechci to dát přes bota, ne. Tak, no a ve zkratce, hele, je to strašně podobný. Takhle, jo. Je to v podstatě tady to VKčko, který dřív bylo v Tech 3. Spíš de facto je to prostě stokovej panter. Jakoby stokovej panter, stoková věž z pantera a nemáte tak silný jakoby armor, jako má panter. Máte 100 mm zepředu, 80 na věži, jakože něco odcinkáte. Dá se s tím trochu sidescrapovat, dobře se s tím ramuje. Nevím, řekl bych taková E50 na 6C, prostě ten tank je actually fakt jako super. Jako, baví mě. Jsem s ním zatím úplně ultra špatný, protože eventový týmy jako fakt jsou, nevím, jakože ne úplně dobrý, hrál jsem teďka off-stream chvilku. A teď je čas na to, na nějaký streamec, nějaký showcase, zahraje nějaký bitvičky, nějaký MNDA na replaye, na videjka, jsem úplně rozbitej zas. A tak, let's go. Tak jo, kdybyste měli nějaký otázky na Bretaň Pantera, tak se klidně ptejte. Já jsem koupil pack za 1k, stálo mě to jen 800. App gallery, ne? Klasicky. Protože mám hlad, když jsem doslova 3 hodiny v kuse objednal. 3 hodiny v kuse? Já jsem si při streamem objednal to voňavý křehký kuře s rýží. Tady mám to ještě boxík. No to vám, to je jedno. Mám úplně jako fav plzeňskou restauraci, kde mají tadyhle ty jako, prostě ta chálka, prostě dvě velký prostě celý kuřecí prsa. Prostě v tom těstíčku s rejží a tu vomáčku za 129. Ale pravda, že to je jako jediný pořád jídlo, který jsem měl za poslední dva dny v podstatě, takže jako. Je to věž ze stock Pantera, podvozek z Pantera 2, s ničí efektivitou na. Není to podvozek z Pantera 2. Je to podvozek z Pantera 1, který prostě má jenom 100 mm na upper plate. Čus Peter, zdravíčko, long time no see. Jak se vejde? Co léto? Nějaké dovolenky? Nějaké tanky? Ne. To asi nehrozí, že? Mně nefunguje zvuk ze hry? Slyšíte to? What? My nemáme zvuk ze hry, čas zase bojduje. Byl jsem tu, jen jsem nepísal. Jo, takhle. Co by ti přimělo napísať? Teďka jsem se snažil dotáhnout Zerotátu nějak na stream zase. Actually, Zerotáta ta si dělá trošku zálusk na toho Bretaň Pantera, se mu líbí, on je přece má trošku jako rád low tiery a tak. A včetně těch dvou by to mohlo být jakože hodně v pohodě. Jdeš vylepšit cent 1, ale tak to je správně. Já jsem centa na bot mém účtu, přex byl asi za 23 bitev, 27 bitev.
Takže jsem si ho moc neužil, no, ale jakože měl jsem si nějaký pěkný hry. Jako centíček je, ale, hej Petr, slyšel jsi to? V příštím peči budou hashfávu desítkovýmu buffovat maximálku z 50 na 60, což je totální bullshit. Nevím, jestli jakože cent to bude mít taky, jestli cent to je taky buffnu maximálku. To tu bude jako když tak někdo mnohem chytřejší, který mě opraví, ale hashfávo bude, troufám si říct, jako možná až trošku broken a shitbarná má taky dostat buff a to bude, jako bude taky podle mě docela jako předimenzovaný trošku. Prerával jsem byt, rekonstrukcie. No a prostě ten tank je v pohodě. No bíte 5 sekund, 5-1. Máte slušný gun handling. Takovou jako v pohodě pené. Úplně v pohodě tank. A fakt jako hrozně pěkný mimochodem, no. Jsem full HP, můžeme na něj najet klidně. 2500 damage. Zabiju ho, mě ho vyžere ta 13. Ne, nice. Dej mu rád, no škoda. Nevím, asi to nebude Emendo tohleto. Asi... Bylo málo tohleto. Čslikané. První třída, ale levá zlovka, pok, aspoň něco. Tak. Co ten sound, proč to funguje sound zas? Jako při nejhorším budem bez toho, bez zvuku. Ale nebry, bry, už. Už. Čekej, slyšíte hru? Já neslyším hru, a vy taky neslyšíte hru. Dobré, to řeknu? Chytni se. Prosím. Prosím, programe. To je pokolikátý za poslední týden. Ne, tak sorry, tak dneska bez zvuku ze hry, no asi. A to je přesně ono, prostě tady musím řešit nějaký úplný sračky místo aby toho, abych se mohl nějak normálně soustředit na gamesku. Ale hodně věcí má jako Red Armor na bocích teďka. Píči, tato hra, že jo, zase. Jestli se jako vybere mě, tak... Tak... Hele, to VKčko je na zádech, anihilátor tady. Ten blitz, tady ten bullshit docela jako bouncuje na ten upper plate, jsem zjistil, jak to teďka potkávám docela často, jak hrajou ty šestky kvůli tomuhle tanku. Ser na to To jsem posral tohle. To jsem posral. Čus karabiné. Dobrý, nečumí na mě, tu máš jednu. Čumí, jako, nazdar. No a stejně tak jako, ale to je stejný s tou E3, že jak si lidi mysleli, že nerfnou hrozně E3, jak to nebyl nerf, akorát upravili to zobrazování toho armoru. Karabiné, díky moc krát zadat další měsíc za žlutý, ne zelený, XO, děkujem pěkně. Vítaj. 5 minut na spáno, já mám na spánu tak hodinu. Já to...
Mě přijeli rodiče, já právě jsem měl v plánu dát stream. Pak pojedu k Flákovi chillovat a dospím se tam. To je můj sofistikovaný plán na dnešek. Resub, no a tak já děkuji. Já převelice děkuji. Jedno. Nestínej za, je to zmatené jak špína v kýblu. Nazdar. Tak, hele, bouncnul ho. Ale třeba 57. Dobře. Lol. OK. Stejně mám toho Ridleyho, ale. Jo, karabina, to dneska jdou zase všechny, hovno, Nikol Snovka, to je za 4 kily od týr vyššího tanku, těch nemá moc, hustě. Pecky, even, mě absolutně nezajímá, to dneska jdou zase všechny výdělky směr Ace. No, ty nerfy těch heaven jsou takový diskutabilní, jakože, nebo, no takhle, jakože. Já jsem na začátku říkal, že Kran prostě přišel jako s trošku moc HPčkama. Takže to Krana to chápu, ale měli to podle mě vykompenzovat trošku tím reloadem, jakože nejenom nerfnout hápka, ale prostě, nevím, snížit z každý rány třeba vteřinu. To by nebyl tak drastický prostě buff, balance spíš. A to, tento nonc. Ten nemohl si taky bullshit, dali mu prostě 3k hápek. Měl mít 3k hápek. A je 4k, prostě je 4k, no. Can you speak English, bro? Yeah, I do, man. Whatever you wanna say, just say it in English. I will respond. What is the language? Czech. Jakože my tu nemáme tanky, no. Bude nějaký video o Bretaň Pantherovi, právě se koukáš na jeho vznik. Stream, záznam streamu a tím, že hraju, tak se farm dobrý bitve na případný videjka. Czech. And my country is Czech Republic. It's in the middle of Europe. Ček. Neptejte se mě, jak jsem tuhle tu ránu dal. Neptejte se mě, já nevím, já chci umět dát takovýhle po každý. No ale já prostě, mi přijde totální bullshit, prostě nevím, dávat tomu hešfávu jako 60 maximálku. Víš co, budeš teďka drandit úplně stejně rychle jako třeba padémka, budeš ještě vlastně rychlejší. Nebudeš o tolik méně obratnej jako leopard, akorát teda budeš mít hešíky, kde máš pak DPMko prostě přes 4000, no. Praha is the capital of Czech Republic. But I'm not from there. Já nevím, co zase šňupali Ivani, jakože když jsem koukal na ty... Na ten list těch změn, tak jsem se jako říkal, what the fuck? Co to jako zase předvádí? Au? Co měl štěstí jak svině? Tady bude ten Hellcat. Já akorát nevidím při stikeře. Nebude tam, tak nic. No, tohleto je... Už blbý. Jakože ještě ujedu, možná se dám ještě nějaký damage. Jako mám jenom 11 stovek zatím, takže. Nikdo není rychlejší než moje pademka, lol. Co? Já se ti omlouvám, já jsem se dovol sánu na tvůj pademku.
Bad streamer. Čus Filipe, čus Koblíčku. Je to pain, je to pain. Hrál jsem pár bitev a naprosto souhlasím s tím, že to je pain, jak to bylo. Hua, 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 hua. Kolik stíhám rán? Podle mě jednu. Ještě. Jo, tak tady je krásně, krásná ukázka jako toho, že to dokáže i vybouncovat něco. To nebyla ta hra. Jak se vejde? Up and down, up and down recently. Hele, ale furt tady sedím, furt tady žiju. Takže. I guess still okay. Zdravím všechny boys, koukám, že vás tady přišlo docela dost teďka. Vítejte, privěť, všichni zdravím. Nezapomeňte hodit like, jestli se vám stream líbí. Dneska hrajem Bretaň Pantera. Dáme s ním hodinku něco session. Potom ještě budeme pokračovat se Somuou, Trashmuou. Fprobit, jo, fprobit, no, ale ve středu, já úplně vidím, jsme se o tom včera bavili s kámošem, že úplně vidíme, jak tam přijdem a bude to ještě větší menší než tamto. Nový tank na 4-6 turnaje, to není tank na turnaje, nebo jakoby, proč bys hrál tohle, když máš na šestkách. Spoustu jiných, nevím. Panzeresko. Bromwell. Jaký Battle Pass tanky silný, že jo? Magnus třeba. Agent. Názor na Steina. Názor na Steina mám takovej, že bude 27 na žebra asi velmi brzo vykérovat. VC ve zdi je pain. Hele, to by byl ten nejmenší problém. Lightway jenom 49. Řeknu ti oba. Nejlepší odpověď, kterou ti můžu dát. On dohořel. Čus, Lafo. Svítím, nebo? Jako jo, no, ale... Já potřebuji pušnout dolů a spotnout ty TDčka. Turbák se mnou jede pok. Tak je tam první. Aha. Ježišmarja. Ale dobrý, teďka můžu sfarmit to péčko tamhle klidně. To je to ATčko, ne? Dobrý crossfire, tvoje do dobrý hoven jsem si najel, ne že ne? Teďka bych měl být teoreticky covered od toho ATčka. Jak panstr mě tu rozbije, že? Já jsem v hrozných hovnech tady. Lol, tady mě podržel, jo jasně. Nechceš třeba? Trošku? Já nemám zpětný zrcáka, ještě jsou bambu, že fakt ne. Nice. Nice, dobře. Tak. Dej si pro kebábos. To jsem posílal v noci, no. To jsem ti posílal, myslím. To byla dobrá záchrana, ne, že ne? Prostě boxážník v noci. Asi ve tři. Jsem viděl, že máš se Steinem fotku, a ne jednu. Jsem viděl to, co na IG, no. Vám ještě můžu ukázat jednu, počkej. Zdržel jsem se občas dávat síbu jenom takhle na rty a ono to občas úplně stačí. Protože tím jako nevejstnu pytel. Čím to? Just stop selling, crack the day.
I just observed and cracked today. Cracked today. Oh, XY, I'm moron. Čekujte tohle. Mě hrozně lidí říká, že jsme si hrozně podobní, kámo. I don't think so. Co myslíte, chat? Počkej, te... Hevině zase buffnu armor, what the fuck? Yes, nabíjej, nabíjej, per to tam. Doufám, že máš jen a pouze červená a bílá jako Siberia. Vidíš, buffnou té jedna heavenu a já bych byl v prdeli v této situaci. Podoba tam je? Trošičku. A to spíš tím výrazem. Ale to bylo prostě po show. To byla jedna z jeho, jako úplně, to bylo v 2018, jako to byla jedna z jeho fakt prvních shows, který kde měl jako třeba, nevím, myslím si, že třeba víc než 10, možná ani 5 shows neměl předtím a fakt to byla jako čistá euforie prostě. Já si to užil úplně strašně, on taky a pak prostě, ono tam nebylo úplně hrozně moc lidí, takže prostě kdo chtěl, tak za ně mohl přijít prostě pro fotku, pokecat prostě na pár minut a bylo to hrozně cool. Byl hrozně dobrý koncert, ty vole. Fuck off, typku. Jo, ona totiž ta jedna heavy potřebuje buff, no. Ona jde totiž až moc snadno probíjet, no. Sice teda s šestkovým metkem ani goldem nejsem schopný probít kamkoliv na věž, ale... No, podobře. Alright! Hele, vyžadu ten kill. Píknu ho, tak. Jsem doufal, že mi nedá. A dropnu dolů tady. Nekopíruj Steina, lol, jo, promiň, no, ty vole, fuj. Zase kopíruju, to je strašný. To já jsem teďka slyšel ten úder, jak mám... od poslech z majku do sluchátek, já jsem to úplně slyšel, tak jak to slyšíte vy. OK, už asi nebudu mlátit do stolu. Jak tam píkne, hele. 3, 2, 1. Až velký díl, že jsi úplně nepoužitelný proti mě. Slimkovou, yeah, to je můj boj. Chtěl jsem říct německý dílo, protože to je jakoby německý, jakoby ukořistěný tank, pak mi došlo, že to je Francouz. No to je jedno, to dílo je prostě dobrý na tom tanku. Vážně? Kávera 220 mám prodanou, já jsem potřeboval goldena, bedničky na... Jo, já jsem prodal... Ne, 220 jsem prodal už předtím, ale prodal jsem Vindikátora na bedničky na Somu. Teď jsem dostal vyměnil Vindikátora za Somu. Jako furt to je jako worth trade. How is coronavirus in there? It's getting way better. The hospitals are almost empty. But now the Delta shit mutation is getting here slowly. So, you know, in news, in newspaper, etc. They are starting to pop up, you know, some shit about the Delta. And we gotta stay careful and wash our hands and wear the masks. So, yeah. But it's pretty cool now. You can go, like, literally everywhere in the city. Like, no restrictions at all. Jsi zvědají na fejze? Já taky. A učitelský taky, že jo, jsi tu? Aha.
Takže to bylo derpsučko, no tohleto, tak mi ochodem. Chcete vědět samoučet? Asi jo. Dáme somu jednu. No. Jaký ponaučení si vezmeme kolektivně z této bitvy? Not like this. I guess you are studying new university. No, no, no. I'm done with studying. I finished high school. And that's it for me. Já přemýšlím se, jako mám jít sem, takhle třeba sem. Do Haldownu. Jaj, Škoda. Ten aim time. Kámo, to je tak, já nevím, ten gun handling, ten tank totálně zabíjí. You are kind of like 19, I'm 21 in 3 months, circa. A mohl bych ho zapálit a mít damáže nějaký. Problém je, že mě hrozně rozkurví ten light a ten tortoise. Já budu prostě hrozně v hovnech. Je tady teďka hele, o čem mluvím. A týpek čumí na mě, že 175 samozřejmě. Dobrý. Čus Honzo. He did not graduate. I did graduate, like, 3 weeks ago. Kámo, co to je? Hele. Můžeme to svít, hele, furt to můžeme svít na víkendový týmy. Teda, eventový týmy. Eventový víkendový týmy, to... Čili je to něco, co chcete vidět třeba? Tak jako... Ale to je zpětku. Tak krana nehraješ na DPMko. S kranem... Prostě potřebuješ protahovat bitvu, co nejdíl to jde. Bohužel s těmhle týma to ne vždycky jde a proto prostě já třeba krana moc nehraju, protože on to je skvělej tank, ale mě fakt nebaví bitvy, kde já mám super popíči tank, s kterým jsem schopný zahrát, ale já, než dojedu na pozici a nabiju zásobník, tak mám mrtvý 4 lidi z týmu. Vykřičník Discord, o tom se mě snad najdeš, no. Škod ve front, co? What the fuck, vidíte to? You're a nice person, thanks. And I actually slept like 1 hour, like literally 1 hour. So I'm totally dead and energyless. Oh my. Větší alfičku. Kamo, co to je za hry? Jsem mrtvý. Krása. Dobrý. Kamo, jak dlouho, řekněte mi, jak dlouho budu mít toho Bretaniho ještě v bitvě?
co je prostě? Tak počkáme, no. Ty krásu. Byla zábavinda zase. Let's go. We back in the business. Je to složité ten Discord, total chaos. Hala, rok 2021. Jako s Discordem ti učit nebudu na mém streamu, promiň. Ano, no ne. No ne. Nebudu tě tady učit na Discordu, na tomhle streamu. Sedmičkový MM. Hrozně 57, hrozně moc 57. Nemáš zvuky ze hry? Nemám, mám za 100. Já bych... prostě musel zase restartovat komp, to znamená, že jo, restartovat stream a to už dělat nebudu. MSD je v expl... Modrej, pošli mu 5 minut. Preventivně. Co já jsem vždy máť? Plapulák. Svítím nebo jo? Nebo ne? No co, aha. Pravidla platí pro všechny úplně stejně. Mně se taky hrozně líbí ten tank. Fakt jako se mi vizuálně fakt jako hodně líbí. Trudím se tvrdit, že jakože takhle to je zatím asi jeden jako z nejhezčích tanků z celé hry pro mě. A ono se to začne měnit, protože VGčko začíná dělat PBR modely víc a víc tanků. Příští patch vyjde PBR modely celý liny na Krana, což je úplně jako super. Budeme mít pěkný Emila Krana. Jde na mě něco? Ne, KV2, buď jsem mrtvej, anebo se mě nevšimne. Anebo jsem mrtvej. Anebo mi dá APčko. Jakoby mohl jsem umřít, no, teďka úplně v klídu. To nebudu tady mít něco, někoho, nebo tak? Vystřelil. Na mě čumí tam tata. To je 7-1. Střílej do něj a ne do mě. Nice. Tak. Prtele. Má to za velký modul damage, ne? Prtele. Pojede.
Ona nemine na bok, tak to jsem jednička, no. To je škoda. To je škoda. Aha. To je škoda, mohla by docela pěkná, já jsem měl 3000 už. No a ještě mohly být nějaký damáže. Myslím si, že damage of action nejlepší bitva, kterou jsem s tím tankem zatím měl. Ale já jsem to, ne, já jsem ale říkal, že budou dělat ty PBR modely na těch tři tanky podle oblíbenosti. Respektive podle, čím to je? Podle... Kde to je? Na VG Discordu, tady byla někde vždycky nějaká sekce. Kam dávali takový grafy prostě. S tím, jak se vedou jednotlivý tanky a já vůbec nevím. Já vůbec nevím, kde to je třeba. Ale jo, tady přesně, no já jsem to ono. A když se podíváme třeba tady, já nevím. No. Tak, počkej, desítky. Tak. Vickers je podle jako win rateu nebo podle těch VG statistik nejpopulárnější light, tak dostal ten. Že jo, HD mod. Teďka bude dostávat Kran, který je taky hodně vysoko. A je to extrémně populární linie. Já si tak nějak myslím, že příští linie bude třeba TVPčko. V HDčku. Takový můj skromný odhad. A to bych to pak jako dotisícovkoval, to TVPo. Škoda no. Čut kryso. No jasně, ale tak jako VGčko nemůže asi úplně udělat 470 remodelů jako tanků like this jako z patche na patch. Třeba musí úplně každý tank úplně celý vymodelovat. Co tak 10x líp, než byl ještě předtím vymodelovaný. Takže jakože... Já z toho development hlediska chápu, že to je jako strašně moc práce to udělat. A udělat to dobře. A zatím to neflákají a zatím Vickers vypadá skvěle. Kran má taky vypadat úplně skvěle naprosto. Tohle taky vypadá skvěle, takže jakože jestli tam nenajmou nějaký prostě Ivánky na brigádu prostě. Za pár rublů na hodinu a tím tam montujou v nějaký maje textury tanků, modely tanků, tak dobrý, třeba tady nějak to? Začít ničit ťonky. Dobrý s ním trade. Byl skvělý trade tohleto, no. Naprosto úžasný. Normálně nemůžu slovy vyjádřit, jak dobrý tenhle trade byl. Až na to, že vůbec. Jsem taky motá jak špína v kýblu tebe. To vypadá jako na skoro jako internet issues. Jak prostě mi lítá zprava doleva, left and right. Jako naštěstí se vůbec nemusím, no ten vůbec neví, tak. Dej mi ten kill, děkuju. Jak vypadají záda, ne moc dobře, škoda T25. Má zásobník, má. Budu uhlovat. Tak.
Rána. Nightmare je někde, ty 58, kde? Myslíte si, že mě Nightmare jako probije, nějak jako spolehlivě? Já mu tam overbignul vanou, já jsem chtěl jenom pásem, já jsem Pepík. Jak jsem ten tank získal z Bereno? Z čeho jinýho bych měl získat nový tank podle tebe? Hele, hrozně rád bych ti řekl nějakou jinou odpověď, ne prostě z Beden, ale... Vítej v Blitz v roce 2021. Už tam začínám trošku jako mít nějaký stat. Já bych to zakrolil třeba na 25 bitev s tím tankem. Na tomhle štrému. Šmarku. Left. Kdy budou chaty nebo výcvikový místnosti s divákama? Nikdy nebudou výcvikový místnosti s divákama. A chaty budou, až budou. A když se budou chaty, tak budou s membrama. Takže chceš-li se mnou zahrát? Tak zkontroluj členství v odkazu pod streamem. Nebo je to nějaký koment? Podle mě ne. V popisu je, když tak odkaz. Tak. Tank tady. Kupujte membry, ať Xero má za co kupovat prémiové tanky. Aby vám na ně mohl dělat šťavnatá videjka a streamy. Já strašně zdramuju, úplně hrozně moc. Why not? To je druhý. Byl slabý. Modré you here? Free damage. To je jedna heavy. Unavk. Hele, náš horn. Hečinka. Jako ono to má slabý hečka, ale na to názor, na to jak šel stačí. Děláš si ze mě prdel, hro? Ne, dobrý. Já jsem dost možná mrtvý, čet. Dobře jsi to prodal, bráško, ne, že ne? No do té šestky asi si něco to ještě namlátím. Hele. Firefly. Další výžer. Tenhle tank je nějak hrozně dobrý na vyžírání killů, se mi zdá.
u mýho členství mě vždycky pobaví nějaká taková zpráva, OK, až budu mít prachy, kupuju. Neber to vůbec nějak špatně. Jenom to takový vtipný. Co vy a ten Bretaně? Líbí se vám nějak? Aspoň co na ně koukáte? Nebo případně máte ho někdo? Šel jíst, on šel pro ten kebab, že? True. Ani náznak. Udělal jsi někdy recenze S02? Dost možná ne, protože ty videa měly... Ty videa neměly views. No já prostě, víš co? Já potřebuji, aby ty videa měly views. Jinak bych to nemohl dělat. Explorer. Pojď pěkně. Ten typík. Hop. Bylo hodně slabý hečko. Či je tu někdo, kdo poslouchá Kendricka? Jo, to jo. Jako... pérování, kdyby se mě někdo zeptal, nejlepší věc, co přišla do tanku letos, tak řeknu pérování. Pérování a PBR modely. Čím jak to vypadá prostě. Koukej prostě. To je úplně tak hrozně hezký. Čus Martine, zdravíčko. Kdo to je? To je hudebník. Já jsem vykřičníček, hečkovi. Tak. Hele, tady vyžeru další kill. Tak. Tady vyžeru další kill tím okýnkem. Brisníky pozička dole to. Budu mít další válečníka. Nebudu, protože jsem to po... No, to je jedno. Škoda. Jo, mám válečníka, tak jsem mohl mít tu Ridley Waltersovku, třeba 80. už dneska. S tím tankem. Bylo by hezký, kdyby Ivanové na bagetovýho Panthera dali aspoň 10% drop chance. Ale píču, já ti řeknu, co by bylo hezký. Aby skurvený šestky nebyly v bedničkách, kámo. Vyřešeno, problém solved prostě. Si se z té šestky nevydělají asi třeba $500,000, ale třeba jenom $300,000. No, ale je hrozně málo, no. Tak jako... Tak půjdu pod hill. Odchytneme tam nějaký nájezd na hill. Prostě imagine, just imagine, jo, že Somua mě stála 2500 goldů a Bretaně třeba 30 000 goldů. Jak unlucky můžu být, že mu to prostě sletí na ten na úhlo. Na pásu dopněte ho někdo, tak. Smasher.
Los Smasha. Dohrál Smasha. Tak. Co tenhle tam dle nic? Okay. Tam ještě, tam je full AP za první derp sůčko a za druhý ta 34 jednička. Dávaj ty damage. Dávaj ty damage. Kde jsem? Tady ukradnu třeba ránu. No, to víc nestihnu. Stihnu ten kill. Myslím, že ho blokuje teď. No fakt zablokoval. Ale trefil jsem ho. I to se počítá. Au. Tak. No, je to přes 2000, asi pohody docela. Já jsem debil, já jsem měl zatočit jinak a měl jsem ho zdramovat. Měl bych ho zdramovat a měl bych kamikadze. To je dobrý tančík, baví mě. Baví mě tančík. V pořádku tančík. To má ty vole ksichto display na tom. Tanky kde? Nič? Tanky nič? Tady musí spotnout. Jsem zajet, že jo, jinak jsem vykempenu strašně. Jeff Bezos nebyl nějakou dobu nejbohatší člověk světa. Fakt? Já jsem taky nebyl největší český Blizz content maker. Jako jestli to myslíš takhle. A nebo to myslíš tak, jakože za nějakou poslední dobu. Ale jo, teď jo. Nebylo to jak Teďka nedávno myslíš, ne? Jak nějak, byl to nějaký Musk nebo někdo takový? Kdo skoupil nějaký krypto a byl na chvilku nejbohatší nebo tak něco? Je to ono? OK. Já jenom viděl, jak na mě letí to héčko. Big bolest. Co to je za tým tohle? Modrej snekej to prosím tě trošku, je to třeba tragédie, třeba takový Adam Dovala. Adam Dovala podle mě dovalil v chatu za chvilku. Thanks.
Dusted Cetu. Tak bych pojmenoval příští stream, prostě. Dusted Cetu. Choose Irish. Kurva. Nemáš něco koukat na YouTube? Tak nic, no. Není něco koukat, no. Žádný dobrý kvalitní content, no. Prostě stojí. Tier 6 gameplay tohleto. Tam bude stát dál. Já tam pošlu ještě jeden blind, čili jestli ho zabiju, tak nevím. Mně se jako by the way nehnou odsaď. Jaká je Somua, mrtka. Má to dělo, s kterým je jaksi nehratelný hrát. V momentě, kdy máš autoloady, který má gun handling jako ruská heavyna, tak je to fakt jako špatně. Jsem mrtvý, já jsem jenom viděl, jak na mě letí to hovno od té KV dvojky. Jaj. Já tam jednu pošlu, ať vidíš, jak je prostě, nevím. Buď ten tank fakt jako hraju hodně špatně a dělám tam jako hodně prostě věcí špatně, což je určitě jako, což je určitě možný, já to jako nerozpírám. Jako prostě jsou tanky, který mi fakt nesednou. Ale, nevím no. Pardon. Felicy! Děkuji za kilíčko, děkuji páne, jak se máme, jak se máme. Felicy je taky takový, prostě jen přijde. Ne, že by pozdravil do chatu jako normální člověk, ne. Jako rovnou tam pošle prostě to kilíčko. Děkuji ještě jednou, Felicy, děkuji, děkuji. Jak se máme, nic novýho. Já nevím, no. I don't know, man. Já zdravil. Tak pak jsem jenom já ten cripple, který neumí čít svůj chat. Promiň, promiň, Felicy. Ty, já jsem trefil, proměnil 2 ze 3. Ne, ne. 3 ze 3! Oh, to je třeba po druhý, co se mi to s tím tankem povedlo, jakože úplně bez prdele. Čum, já trošku zahybu to tankem. Čum, jak je obrovský kruh. Vidíš, jak je obrovský ten kruh, jak to třeba dotahuje nejdýl? Třeba se musíš otočit. Třeba, nevím, nabíjíš. Střídíš na tank. Jsem v prdele, protože... To, no, nejsem v prdeli dobrý. Ale... Když tak koukni na stream včerejší se Somuou, respektive na záznam toho streamu. Včerejší video. Tak. Výborně. A ještě to má slabý hečka. Ty hečka mají jenom prostě o 40 větší alfu než ty APčka, takže jsou úplně zbytečné střílet. To je ten devítkovej oh, davaj. Myslíte si, že ho třeba zapálil, no tak? Nabíjí, ne, nebo? Doufám. Jako není s tím jako vůbec těžký nějak jako nasekat trojku za bitvu, ale prostě... Já nevím... Ten enjoyment z toho gameplay toho tanku není moc jako enjoyment, skoro bych i řekl, až. Spíš jako torment, občas.
Kde je ten typ? Tady, tam někde, Stein, Steine kámen. Nebo ne, nebo nevím, co myslíš vůbec. Sumo nemá PBR, to moc nechápu, proč nemá Sumo a PBR, to bylo. Streamer na baterky, co kopíruješ? Jo, tady Steina, co kopíruješ Steina, nevíš, kde je Stein? Napiš si Stein 27. Do Google. To jak šli, Dave, jakože máš pravdu. Spíš ten problém bude to, že když to prostě rozdělíš, jakože i na Twitchi je hrozně děcek, víš co, ale to musíš brát tak, že máš prostě děcka a děcka, máš takový ty neschopný děcka, schopnější děcka. Prostě ty schopnější si založí ten Twitch a jdou třeba i na ten Twitch, protože jsou schopni si založit ten Twitch, ale jsou furt jakoby na, jakože nejsou to takový jako retardi, jako prostě fakt ty úplný, jako fakt sem přijde prostě cápek, který, nevím, víš co, napíše 4 slova a v nich 6 gramatických je fakt jako, a není to troll a prostě spam, prostě fakt, a jak víte, víte moc dobře úplně přesně, o čem mluvím. Moc dobře úplně přesně víte, o čem, možná i o kom mluvím. Kdo byl na posledních streamech trošku a... No, no. Na Twitchi jsou děcka, co... Na Twitch jsou děcka, co jsou degeneráti, ale nepíšu pevý. No, ale taky, že? Jen na Twitchi jsem mal díl z chatu. Akorát, že prostě, víš co? Ten Twitch, tak byl jako... Za prvý, jako byl ten Kinter chat, ne že ne, ale já jsem fakt streamoval, a jako to řeknu na rovinu, že? Prostě jsem 6 let, 5 let streamoval jenom tak pro zábavu. A to mi bylo prostě 15 tou dobou. A teď prostě v 21 já už jako si nemůžu dovolit jako jenom tak streamovat prostě pro zábavu. Já to buď musím proměnit v nějaké jako, v nějakou jako výdělečnou činnost, abych měl kurva za co třeba žít. A tak no. Jak jsme se k tomuhle dostali, jen tak mimochodem? Jak se to dal schovat za něco? Zabiju? Tak ne. Jsem chtěl tracknout, nemám kalibr. Jo, no, dostali jsme se k tomu tak, že... Prostě... Díky tomu, jak já jsem schopný na YouTube monetizovat svůj obsah mnohem líp než na Twitchi, tak i přes ten chat mi to za to jakoby furt stojí. Tak. Mě to jako nějak nikdo neřeší zatím. Bancuj, bancuj, jenom bancuj. Jdu střílet sedmičku. Hoř, hahaha. Nemusel jsem ho teda goldit jako do těch zad, nevšiml jsem se, že mám golda. A nevadí, čus figy. Ale jsem narazil na to, že tam 90% času jsou i deep talky u těch her. A to je přesně Aire, to čeho jsem si všiml, ty nevyhledáváš nic jiného než deep talky. Já jsem si to všiml, že třeba i sem přijdeš, a pozdravíš a tak a chilluješ chvilku a pak začneš jakoby rozepisovat třeba jako nějaký prostě nějaký debit nebo problémy a tak. A já jsem nad tím přemýšlel úplně a já jsem jako taky jako to dělal, ale prostě... Kámo, ten život jakoby není potřeba se dělat tak deep a tak zbytečně komplikovaný, víš co? Nepotřebuješ furt jako být jako zapojený do nějakých hrozných deep talků o všem. Tě hlava není dělaná na to, aby jenom deep thinkovala.
Čus, trauze. Čus, agy. Hele, tak nějak žiju, no. Přežívám. Surviving. Survival mod. Krásný bounce. Tak je, čup. Já tam nepůjdu první, že tam je box tank. Aha. Box tank tam. Dobrý. Nemám depréziu. A, pecky. Krása. Co jsem měl k obědu? Doslova nic. Jako já nemůžu tak nějak jako vůbec nic střílet. Jako trefuje to zajímavý rány někde, no, co? No, nepůsobí to tak Airy úplně. Podle toho, nebo jakoby... Třeba na mě to tak úplně nepůsobí, jakože vypneš, jakože právě přesně úplně naopak. Ale každý prostě terapeutizuje jinak, no. Jsem cripple, protože víte proč? Protože jsem mu měl dát tu ránu už dávno předtím, aby mi on teďka nestihl dát tu jednu. Dobrý. Bylo štěstí, tohle to ne, že no? Píči, jdu Panther 6. Já si musím hlídat záda, protože taká ve dvojka mi tady. Ty krávo tady, jak mi ho nelokl ten auto aim, tak jsem si myslel, že jsem mrtvý už. Svítím nebo jo? Asi jo. Modrej, modrej, až budu mít, až budu mít prachy, kupu membra. Až budu mít prachy. No ale s membrana, ty vadík, máme zase 209. Jakože... Jakože na to... Jako držíme to... Držíme to plus... Nebo takhle. Za korunu... Prostě pík v koroně byl 224 a od té doby to už jsou asi 3 měsíce nebo kolik, tak furt držíme jako přes 200. Jako furt máme hrozně membru. To boho. Takže kdyby tvrdil, že má tenhle kanál málo membrů, tak by byl úplný blázen. Vidět nehrát desítky, já teď nehraju vůbec desítky do poslední dobu. Jakože vůbec, not at all. Hele, tak tohle byla ta 25. bitva s tím Bretaněm. Hele, závěrem ten Bretaně. Ten tank je super, jakože není to OP. Zároveň to je ale dostatečně dobrý, aby vás to bavilo. Jestli ten tank máte z těch bedniček, tak rozhodně neprohloupíte. Rozhodně si ho zahrajte, zkuste a je to úplně v pohodě, drandítko, no. Budem doufat, že přijde nějak normálně, za pár měsíců normálně za goldy. Protože... Ty bedničky jsou prostě bullshit, no. Takže tak. Takže tak, tenhle ten záznam streamu půjde na YouTube, takže určitě koukněte, pokud jste ho třeba stihli celý, tak zítra ve 12.00 na oběd, tak ho budete mít ready, tenhle záznam streamu. A vy, co jste live, tak nikam nechoďte, ještě zagamesíme chvilku. Každopádně pro všechny ostatní, kteří jste koukali buď teď, anebo na záznam, tak děkuji, že jste to dokoukali a nezapomeňte, že čeknu popis
dát like, odběr a tak a see ya na nějakém dalším streamu, boys. Já jenom hodím outro, ať tam dám prostě závěrečné obrazovky na YouTube a brb.